Vítejte u nového shrnutí o nadcházejících epizodách 5. série 13 až 14, neboli co zatím víme. Varování. Video obsahuje spoilery, tedy unikly informace pro případ, abyste si neskazili epizodu, tak jdeme na video. Datum těchto epizod v současné době není znám. Je pravděpodobné, že vyjdou během února až března 2023. V této epizodě Monarch použije kvamikálky pro znásobení sil padoucha. Poprot producent Jigda Stona bude v této epizodě akumatizován. Luka má mnoho stran, jistě je to Julekino dvojče, ale je také jako velký bratr svým přátelům, včetně Marinette a Adriana. Oba rádi hledají jeho rady, protože Luka má vždy inspirativní citát, kterým dodá, a konečně Luka je kytarista kapely Kitty Section a syn celebrity. A tahle stránka Luky vzbudí zájem majitele labelu Boba Rotta, který je připraven na cokoliv. V této epizodě Monarch použije Kwamik Supu pro znásobení sil padoucha. Kim bude v této epizodě akumatizován do černého humoru. Už to vypadá, že Marinette konečně bude mít normální rande s Adrianem. Ku podivu začíná trpět opakovanými záchvaty paniky. Nechápe proč a začíná to ohrožovat její vztah s tím, koho miluje, a vytváří emocionální situace, které by z ní mohly udělat dokonalý cíl pro Monarcha. Co když odpověď na její problémy spočívá v její vlastní minulosti? V dobách, kdy Marinette nebyla Marinette, jak ji známe dnes. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dává vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.